postava. No tak duchové jsou mlhová postava. No. To myslím, no. Bože, jeden, co tam všechno bylo, lidi. Já jsem musel rychle, no. Laduško, děkuji. To já lidi jsem nespala vůbec. Vůbec takhle jako lidi spala, ale zpět jsem se probudila z postele. Nevím, co mi na té posteli prostě vadí. Se strašnou svědivou alergií po celém těle. A pokud jsem nemohla spat, tak vy víte, co jste byli vzhůru, že jsem měla za prý stream. Ještě ani nevím. Luce, děkuji. Já vím, že když jsem se odpoledne zbudil, jsem tě šel dál pusovat s pejskem, no. A už jsem tě zbudil tím. Protože já jsem usla na sedačce. A jsem říkal Jakouškovi, že spát nebudu a usla jsem. Vydržte. Vladuško, děkuji. A Venulo, děkuji. Leso, děkuji. Nebo ty jo, Tesla, ne Lesa, promiň. Teď už mám skoro 60 tisíc lajků lidí. Danilo, děkuji za čiči. Děkuji za 10 čičí. Děkuji, Kat. Lenko, děkuji. Děkuji, Barunko. Ale lidi, jako já to nemyslím jako, že vezlím, jo. Ale u životě nechci, aby se mi zdalo o mejtyně a o barboře, ty vole. A byl spíš takový děsivý stream, sedím, že nejsem, teda sen, že sedím lidi, že nejsem spocena. Jako já vím, na jednu stranu, co se mi zdálo, ale nemůžu si vzpomenout. Protože lidi po noční můře je člověk spocený. Já právě nevím. Vím, že to bylo o nějakých penězích. Jak se máš? Dave, mám se úplně totálně na hovno. Nevím. Se na hovno, Dave, no. Mě to tak nějak trošku ten život nebaví, no. Tak v domečku bude líp. A jde spíš lidi o to, jestli mi ukončí tu nájemní smlouvu, ten majitel. Bude muset takhle. No nemusí, když mám smlouvu do ledna. Dizzy, děkuji. Lajkujeme. Kacuriky, já ti se vedu hračku. Hále, co to má? Ale pojď se, ne. Ne, ne, mi se dalo něco o tom. Nevím, já jsem si možná vesnou sadil, jsem si zase nějaký, nevím, na něco jsem si zase sadil, na fotbal nebo takhle něco. Myslím si, že jsem vyhrál nějaký velký peníze, já nevím. Já si to úplně nepamatuju. Věděl, na co jsem si vsadil, tak bych si vsadil, víš co? Kdyby to byla zpátka. A pak říkejte, že se má špatně. Mhm. Chceš dát, aby zahrabala Rika? Podá výpověď, tak má vyplněnou tu základ měsíce. Jo, ale majitel ji nemusí přijmout tu výpověď. A taky nemusí lidi. No, říkám, že nemusí ji přijmout. No to je celý lidi tady v tom projemu nějaký divný. Musí. No, ta smlouva je taková divná, víš. Ale ty, co seš u Honzy, nedělej chytrou, protože očividně o mém pronájmu nevíš nic. Nemusí tu nájemní smlouvu přijmout, když ji mám do konce ledna 2024.
nikde není pravidlo, že musí. Může říct, že mi to ukončí až v tom lednu. A pak budu v hajzlu. Jdi, pojďte, to je násobek. Sedm lidí. Sovičky. Pojďte, ještě pět. Šest lidí. Ještě tři, jste ještě dva. Pojďte, to. Jeden. Vy jste úžasný, děkuju moc. Vy jste to splnili. Jo. Lidi. Šest lidí. Šest lidíček, tak nic. Pět, Niko. Pojďte, máme náskok. Pojďte. Ještě tři, pojďte. Jeden. Jo, děkuji. Já mám byt. No jo, tady ty pronájmy v Praze jsou trošku jiný, dělenko, tak neříkej věci, o kterých nevíš nic, ale jako budu hnusná, je to tak. Děkuji. V Praze to je prostě jinak s těma pronájmama. Jeden bomby. Lidi, kdo vypošle jachtu. Já jsem jí fakt v životě nedostala. Janko, děkuji. Pojďte, posílejte dárečky, jedeme v bombí. Jeden bomby. Honem bomby. Jezik byl, jste skvělý, děkuju moc. Děkuji vám, děkuji za čepici, Vendulko. Vezek Belých. Dobrý, ale prostě já ty naposled říkal, se nehodla rozčilovat. Jo, dobrý, že prostě já mám ten pronájem trošku jinak. A že se může stát, že počkej, že když mám tu nájemní smlouvu do konce ledna 2024, že on mi odmítne tu výpověď dřív. A nebo bude chtít to jako po mně něco zaplatit. Marko, děkuji. Ten pořádku láskou napsal, už mlčí. Děkuju. Tady se nikdo nechce hádat. Já mám prostě tu smlouvu divnou, já nekomunikuju ani s majitelem, když něco potřebuju. Já komunikuju s makléřem a za druhý ty vole, já jsem ho prosila tisíckrát, co je tady potřeba opravit a on se mi neozval. Ještě mi vynadal, že mu píšu pozdě. Když jsem mu ty vole psala v 8 večer, což není pozdě. Tak hlavně, když jsi jako na dovolení. Já se fakt odsa těším pryč. Láko, děkuji. Přes makléře je to na hovno. To máš dej ve pravdu. A tak majitel je to očividně jedno, když má tolik peněz. Tak je mu úplně důležitý, že mu ty peníze posíláš, víš co? Nic si to nezajímá. Vydržte, aby jsem tady měla mít už košík. To je divný, lidi ve 37 tady měl být. No, taky nejde zaseknej. Víš, jaká občas ta PH je zasekaná. Jupi, už zase budu prohrávat. To bylo vyhodnaný. Nebylo. Tak on nemůžu načet ten projekt, tak se nediv. To bude zasekaný ta PH furt celý víkend.